Kašiku, můžu? Jo. Takže, když se rozhlídneme kolem nás, kolem sebe, tak můžeme vědět tři věci. Ano? Neživou lidské výtvory a živou přírodu. Výborně, super. Dokázal by si mi říct nějakou živou přírodninu? Tak třeba kes. Stromy. Tráva. Stromy, správně, tráva, ano. Co třeba člověk? Stromy. No, to je živá. Výborně, stromy, ano. Kytička, houby, zvířata. Můžu? A teďka se zeptám, co třeba takový vzduch? Je neživá. Neživá, výborně. Co třeba takovej pes? Ne, živý, živý, živý. Živý. Co třeba, teďka Vašík, kámen? Neživý. Já jsem řekla jako Vašík. Neživý. Tak, co třeba sluníčko? Neživý. Neživý. Ale živá příroda ho potřebuje, že jo? Živá příroda potřebuje vzduch, potřebuje vodu, voda je tím pádem taky co? Ne, ale že voda je naše nejdůležitější. Ne, i vzduch, Vašíku, to nemůžeme říct, co je nejdůležitější, jo? Potřebujeme toho spoustu k životu. Ale samozřejmě ano, voda je taktéž neživá. Tak, protože nám tyhle ty neživý přírodniny poskytují základní podmínky pro život na Zemi. Bez těch neživých by to bylo špatný. Tak. Dobře, děkuji.